A nekláme. Ne. Tak. Sakra, Jimmy, to je káva opravdových znalců. Nám by s Vincentem bývalo stačilo obyčejný granulovaný kafe. Ale tohle, když nás vytáhl na takovou gurmánskou specialitu, co je to za příchuť? Nech toho, Jimmy. Čeho? Nepotřebuji, abys mi říkal, jak dobrý mám kafe. Já ho totiž kupuju. Já vím, jak je dobrý. Když kutlačka kupuje voní, tak koupí svinstvo. Já kupuju dobrý a drahý kafe, protože si chci pochutnat. Ale víš, co mi teď vytáhlo? Není to kafe v mý kuchyni. Je to mrtvej negr v mý garáži! Jimmy, vůbec nemusíš. Hele, dneska ke mi dojdeš. Chci se tě něco zeptat. Když jsi sem vyjížděl, všiml jsi tím nebo jakou cedule s nápisem Sklad mrtvejch negrů. Dobře, že to si nic ničeho takového. Tak všiml jsi před mým barákem cedule s nápisem Sklad mrtvejch negrů. Nevším. A víš, proč jsi nevšiml? Proč? Protože tam žádnej není. Protože se neživím skladováním mrtvejch negrů, tak proto. Ale to nechcem žádného negra skladovat. Ne. Tohle mi neříkej. Když ten bolí týde domů, když bolí týde domů a najde ve svým bytě mrtvou, tak se se mnou rozvede. Žádný terapie, žádný dočasný odloučení, tak zprostý rozvod. Chápeš to? Já nechci žádný blbej rozvod. Tak teď ti něco vejdu. Všech stran je slevována nespravedlností, sobectvím a tyranní lidské zmluvy. Požehnán ten, kdo ve jménu lásky a dobré vůle vybere slabé svůj literatury, jak ten je skutečným pastýřem a spasitelem zbloudných dětí. A já srazím za nemocným trestem a divokým hněvem všechny, kdo se pokusí otrávit a zničit mé bratry. A když svou úctu uvalím na tebe, seznáš, že mé jméno je Bůh.